Pane Koubku, považujete za velkou výzvu angažmá v Hradci Králové, který je vlastně nováčkem první ligy, že přicházíte k týmu po postupu? Já bych tímto chtěl hradecké fanoušky pozdravit. Pokud se klub rozhodl po odchodu Zdeňka Frťaly, mimochodem zaslouží můj veliký respekt a uznání za to, co s Hradcem dokázal. Já jsem sám postoupil dvakrát do první ligy ze všech mužství a vím, jaká to je velká práce, jaký to je úsilí. Tak pokud se klub rozhodl pro variantu zkušený trenér a padlo to na mě, tak je to samozřejmě pro mě velká pocta, kterou už jsem ani nepočítal a velmi si ji vážím a je to pro mě veliká výzva. Naposledy jste trénoval u reprezentace s Karlem Jarolímem a jste teď plný energie po té době, kdy vlastně jste byl bez angažmá. No tak vlastně to skončilo v září 2018, takže to jsme nějakým horizontu 2,5 roku. 2,5 roku, když si právě byla pauza, tak určitě jsem samozřejmě sledoval fotbal, chodil jsem do studií, psal jsem i do sportu své blogy, takže jsem byl v kontaktu s ligovým fotbalem, vrcholem zejména, ale i druhá liga, neunikla mi pozornosti, takže ano, praxe v tu chvíli nebyla, ale kontakt a vědomosti, ano. Možná díky tomu jste získal nějaký odstup od toho bezprostředního dění. Jaký máte přehled o kádru hradeckého klubu? Vzhledem k tomu, že kontakt s klubem se narodil hned tuto chvíli, nebo právě v tuto chvíli, ale probíhá už několik, řekl bych 20 týdny, tak samozřejmě jsem začal Hradec intenzivně sledovat. Dneska není problém si dohledat každý zápas, výkon každého hráče zhodnotit. Máme na to servery speciální, třeba Instat, takže zároveň jsem něco viděl i jakoby naživo. Takže přehled, řekl bych, jsem si udělal už velice slušný a jenom je potřeba potom takový to detailnější poznání udělat v přípravě. Jako, takže já si myslím, že mužstvo zná. Na 90%, dejme tomu, když to řeknu procentuálně, je to mužstvo zajímavý, je to mužstvo, který je jako dobrý mix, složený ze starších hráčů, střední generace a mladých nadějných hráčů, takže myslím, že tam jako potenciál v tom mužstvu je. Je to mužstvo, který je dobře organizovaný, vidím, že má slušnou útočnou sílu a pravděpodobně si budeme trošku muset na tu ligu zvyknout a takové nějaké doplnění určitě není od věci, protože vzniká větší konkurence a ta žene hráče k výkonu. Známe už i složení vašeho realizačního týmu. Vašimi asistenty budou Stanislav Hejkal a Adrian Rolko. Můžete nějak okomentovat, proč jste si vybral tyhle ty spolupracovníky? No tak jsem už trenér, který je, dejme tomu, pokročilejšího věku. Nicméně jsem plný energie a myslím si, že mám mladěcé myšlení, ale když jste ve stádiu, jako jsem já, v té své kariéry, tak určitě potřebujete dobrý, silný tým. A já si myslím, že ten silný tým se nám podařilo sestavit. Standa Hejkal, asistent, který prošel Spartou, Teplicema, pracoval s trenéry, jako je Petr Rada, Zdeněk Šťastný. Já jsem s ním pracoval 5 let v minulosti. Takže je to velice zkušený trenér a sám dělal hlavního trenéra v Teplicích, kde si vedl 2 roky skoro, kde si vedl podle mě velice dobře. Vidím, že Teplice po změně trenéra si nijak výrazně nezvedly a naopak měli velké problémy, takže on vlastně teď se dokazuje zpětně, že Standa Hejkal tam udělal dobrou práci. Je to velice dobrý trenér, který má velmi dobrou analýzu soupeřů, velice dobré oko a je to prostě podle mě muž na svém místě. Adrián Rolko, co jsem poznal jako hráče Mladé Boleslavy, když jsem ještě trval Mladou Boleslav a poznal jsem jako slušného kluka, velice, velice, velice příjemného člověka. Je to kluk, který, nebo trenér, který vlastně už začal svou kariéru v Mladé Boleslavy a teď přichází k nám, takže já si myslím, že už taky nějakou praxi nabral a především to je Hradečák a já si se domnívám, že to je dobré, aby v tom rozhačním týmu, v tom trenérském týmu byl i někdo z Hradce, protože jednak si Hradec vychovává svého vlastního trenéra do budoucnosti a jednak vlastně i třeba nám pomůže mě a Standovi Hejkalovi s takovým s tím bližším seznámením toho specifika toho klubu. Už víme, že nebudeme hrát na našem stadionu, co je to je taky známá věc. Co to pro vás znamená, že budeme jezdit třeba do Mladé Boleslavy? No tak ne, já sám z toho samozřejmě, je to určitě handicap, ale na druhou stranu třeba Pardubice dokázali, že se dobré mužstvo dokáže s tímto trošku by nepřízním stavem, nemáme vlastní publikum za zády, které musí dojíždět, jako dokáže se vyrovnat, Pardubice je to velký příklad, takže pokud to bude Boleslav, jak slyším, tak si myslím, že to je přijatelná lokalita z pohledu kvality stadionu.
a takového kontaktu s diváky, kde třeba ani ten stadion nemusí být tak naplněn a přesto tam vzniká dobrá kulisa. Já si myslím, že můžeme mít dobrý domácí prostředí. Hráčům jste zkrátil trošku volno, protáhl jste jim proti plánu letní přípravu, začátek jej jste posunul o 3 dny. Co bylo motivací pro tohle? Tak jak jsem to musel poznal, tak samozřejmě je, jak jsem říkal, dobře organizovaný, určitě dobře trénovaný, to není problém, ale liga je zase o ten stupeň výš a já se domnívám, že určitě bude potřeba mít z této přípravy dobrou fyzickou kondici, kromě samozřejmě zvládnutých taktických prvků, s kterými se hráči seznámí později, ale určitě to musíme postavit na dobré tělesné přípravě a ty 3 dny jsou proto, aby to mužstvo jako naběhlo na zátěž, která je potom od pondělka čeká a my musíme do toho skutečně šlápnout a být po této stránce tělesný velice fit a velice připravený, protože ta liga má vyšší tempo a ty hráči to tempo budou muset postoupit a vydržet. Ta cesta za naším případným úspěchem v první lize, ať už by to byla záchrana nebo cokoliv ještě lepšího, je přes náročný fotbal. Je to filozofie, kterou chcete do toho mužstva nějak vmáčknout? Tak náročný fotbal, tak vrcholový fotbal je náročný, prostě bez toho to nepůjde. A to není možný hrát pohodlný fotbal. Takže z toho tréninkového procesu samozřejmě ten základ pro tu náročnost vzniká. A nováček, který určitě se může zase opřít o svůj entuziasmus, nadšení z toho postupu, tak to je dobrá deviza pro trenéra, vůbec pro ten tým jako takový. A náročnost, to znamená taková dobrá týmovost, výkon založený na bojovnosti, nasazení, odhodlání, v dobré partě, a já jsem poznal, že tam ty kluci dobrá parta jsou, protože to vidím to, mě to stačí vidět v televizi, jak reagují, jak se radují z gólu, jak jsou přátelští k sobě, takže je to velice, velice příznivý klima a je ta náročnost prostě do té hry musí přijít, jinak je to jako složité, jo? Bez toho to nepůjde prostě.